na místo jiné, že brzy vole. Ještě tu nohu na to. To je za 5:12. A hledě, to je vás, že nemám tu nohu. A hej, Luka, kýta! A vaši kůže! Jo, toto natoč, to je dobrý. Ticho, a načež vendinku, sníží, načež ju. No já, hezky ju načesej. Jak přistávka, prej, počkej, teď musíš chvilku počkat, teď jsou na řadě já. Tak pojď, dobře, já tě teda načešu. Je, ty máš krásný vlášky, je. Dej mi je, je, to je fajn. Je, to je žužo. Je, to je žužo. Tak neuhýbej, dej mi je. Co uhýbáš, pořádně. Nech mi je tady pěkně, já si s něma chci hrát, brďo, jo. To je dobrota, to vole, to je dobrota. Nech mu já. Dobrota. Česí, česami. Pozor na očička. Je, to je krásný vínko. Natoč ho, natoč ho, natoč ho, jak jde pryč. Ne, ne, to...